Dobré odpoledne, jsem Katie Killjoy. A já Tom Trench. Dnešní chaos Pentagram City převažuje na západní straně města mezi známým hodnostářem Siren Penchesem a samozvanou hrdou válečnicí Cherry Bomb. Přesně tak, Tome. Po aktuálním vyhlazení démoni bojují o převzetí volných polí. Démoni po celém pekle se neustále zabíjejí pro nové teritorium. A vypadá to, že si to vážně užívají. Je vidět, že se pro tohle území perou hlava nehlava. Rád bych dal svou hlavu do jejího území. Haha, ty jsi jeden velký kokot, Tome. Nebo mám říct, žádnej kokot. Jako další tu máme exkluzivní rozhovor s dcerou samotného vládce pekel, která je zde, aby mluvila o svém novém projektu. A to vše po malé reklamní pauze. Drž hubu, ty mládě!